děláš? Ale... přinášel z báku maličký balíček. Nazdárek! Uvítal Jahany šťastně, když přistála na jeho posteli. A uvítělo se 12 let. Se zeptal Petě, proč to tak je. Protože 12 let bývávali dřív odjezdy a teďka korona taková, co to těle bylo? nějaká skudéria nebo co to je. Jak se to jmenuje? Jak strejovali po těch barákách. Co dělal drift? Když se cvičíme, to máš, ne? Jo. Jo. Ještě kůži zpátky nechtěl, protože protože je to po té havárce, je to bouchlý, je to ten sloupek a to, a on to nenechal ani spravit. Já jsem moc nedovolil. V červené vodě jsem byl včera. A to jsem měl kliku, že jsem tam byl zrovna včera. Koukám, že ani řeťaz nedostane, nefunguje na to. No, projede sypač a je to, ne?